Města se v horkých dnech přehřívají víc než okolní krajina. Jedním z největších rozdílů mezi městy a přírodou je právě hospodaření s vodou. Chceme-li město příjemné i v létě, musíme se naučit s vodou pracovat lépe. Jak vlastně voda chladí? Při odpařování vody se totiž z okolí spotřebovává teplo. Zná to každý. Když se potíme, naše kůže se ochlazuje. Na rozdíl od města je přirozená krajina vody plná. Rostliny jí pomocí kořenů nasávají a skrze listy odpařují. Velké vitální stromy zvládnou v létě odpařit až několik stovek litrů za den. Proto je nám v parných dnech v přírodě mnohem lépe. Ani ve městě to ale nemusí být tak špatné. Stačí pár věcí změnit. Třeba naučit se v zastavěném prostředí lépe zadržovat a využívat dešťovou vodu. V současnosti totiž až polovina odteče kanalizací z města pryč. Se zadržením vody nám pomůže zmenšení nepropustných povrchů, budování průlehů, dešťových záhonů a povodňových parků. Zasáknutou vodu pak využijí rostliny, které díky ní výrazně ochladí své okolí. I my můžeme pomoci, když si u domu necháme zbudovat akumulační nádrž na dešťovku. Na zalévání zahrady a splachování záchodu je přece pitné vody škoda. V blízkosti vody je vždycky líp. Čas strávený v zástavbě nám mohou zpříjemnit třeba fontány, kašny nebo brouzdaliště, které ze všech nejvíc ocení děti. A co teprve, když se městu podaří zpřístupnit lidem místní potok nebo řeku. A to úplně nejdůležitější, všechny zásahy ve veřejném prostoru je nutné dělat koncepčně a postupně budovat celý systém takzvané modro-zelené infrastruktury. Bez vody se totiž nebude dařit zelení a bez zeleně zase nevyužijeme chladící potenciál vody naplno. Voda je naším největším pomocníkem v boji s přehříváním města a se zmírněním městského tepelného ostrova. Chceme-li město obyvatelné i v létě, je třeba urychleně podniknout kroky k tomu, aby velká část dešťové vody neodtékala pryč a abychom s její pomocí zpříjemnili místní klima. Proto potřebujeme promyšlený adaptační plán v každém městě. Chtějme jej po svých zastupitelích a trvejme na jeho plnění, aby město nepálilo.